jakože dojít trošku dál. Ahoj, Petě. Ahoj. I tě tam ale vidět. Podol. Co jsi žral? Česnečku cítí? Ale tak kotě. Už to lepší? Kotě, to by stačila masak. To později. Páchny ti zuby. Kotě, to což mi říká, to už mi nemusíš opakovat dvakrát. Ale to je tak Blav. Jak se jmenuješ? Já jsem nějaký Hugo. Já jsem Freddy. Já ty jsi ta Fredka, že? No jasně, no. Já ty jsi vlastně Fredka. How are you? I'm fine, thanks. To vlastně dělá. Bing čvachta. Bing čvachta, kotě. Víš co? Lep. Mě tam čeká Mercedes, to je můj nový přítel, takže si vykuď péro. Mě čeká Blav. Freddy, zabil jsem. Dobře ti tak.